Máme tady další bonusový customky, který jsem hrál s váma fanouškama o zajímavý ceny od značky SteelSeries, který jsem pro vás pochopitelně dostal, takže SteelSeries moc krát děkuju za tady tu spolupráci. Já to asi nedá zdržovat. Dejte like, odběr se zvonečkem, kotalka na podtržítko, první odkaz dole pod videem a pojďme se do toho pustit. Já jsem chtěl tria, abych pravdu řekl, s klukama, ale jelikož, kámo, Leošek mě strašně zklamal. Kingos říkal, že to bude hrozný bordel. Kámo, on prostě jde na barák v 15. Konec! Já už nemám žádný kamarády, se kterýma bych mohl hrát. O Jerrym Krysákovi ani nemluvím. Zahrajem si s Leoškovýma teammatama. My s Mirou hraje buildy a s Petkou hraje zero buildy, že? Pozvi Petku a hoši, dáme tria, protože tady mám ještě 3 tyhle SteelSeries myšky a 3 tyhle SteelSeries podložky. No oba, vy jste úplně oba dva strašní frajeři. Vy jste grindři, normálně. Chválím vás, že vo víkendu nechodíte k 15. Výborně. Mirek je tady, zdarec. Zdar, zdar. Kolik ti je? 15. Neplánuješ chodit? Ne, ale psal mi Kingo, že si musím užívat. No to vůbec, ty musíš, kámo, grindit. Však jsem mu řekl, že mám jiný priority. Přesně. On to má asi jinak nastavený. On to má úplně jinak nastavený v hlavě. Budeme hrát teď tria. Pokud vaše oblíbený trio, vaši dva kámoši a vy vyhrajete, tak budete mít tyhle skvělý ceny od SteelSeries. Nazdar, Petko. Zdravím, zdravím. Jdem to vyhrát, ne? No jdem to vyhrát. Pošlu vám nějaký tričko nebo něco, když vyhrajeme my. Připravte se, že nám budou skákat na hlavu, blázinci. No, Míra to musí potát. Tak to ty vůbec. Nehraješ, Petko, buildy? No, hraju, ty se včera cashli, že? No, no, jakoby, dejme tomu, že $200, ale $100, protože Boris využíval book. Jo, jo, on mi to psal, no. On mi to psal hned do chatu, ale všechno. Až tak byl zdrcenej. To byly jako včera nervy, jak jsem přišel na Discord. Jsem radši odešel hnedka. Zase, nejsou v podstatě žádný omezení, nesmíte týmovat, nesmíte dělat book s křídlama a je asi všechno. Pohodička, je to naše. Jeden tým mám pocit, ne? Maximálně jo, dva. Jo, pod náma jsou. Jsou tu napravo hnedka, Alkan. A jak se utíká na vodě. To je totiž nepůbec se jako nabít. Na tu máš. Parádička. Jo, vidím ho tady. Na 65 fight. Nice. Tak wave'u na ně. Zprava jsem dostal. Pojďte ho, mě. Já, dobře. Do Pavlu. Za 100? Dead? Pod náma hnedka, Alkan, tady někde dva. Ty kráso, tak ty jsi zachránil! Ještě jsi postavil, já neměl matro. Mě u mě, pojďte. Jo, no, vidím ho, vidím ho. Za 100? Nice. Dead? Mě další na schodek, můžeme? Jede tady. Počkej, jdu. Pod tebou. Mám pro někoho zlatou shotgunu. Úplně dobrou. Vole. Počkej, já musím, já nemám žádný matro. Na Petka tu máš. Zlatou shotgunu, že chceš nahoře. Já jdu pro. Nice. Lesky, tam je. Ty krásu, to je tak jak blázen, 88 lidí. Jako je to na vin, přátelé, zase. U mě další týpce. Jako oni se vždycky pak porytí. Já ještě hlutím. Já čekám na vás tady. U tebe, jo? Jdeme možná medaily, ne? Jo. Já budu koukat. Já udělám boxy. Můžeme ho pak buknout do tý, dovolte. Jo, to dá. Jo, to mi někdo psal, ale ještě jsem to nedělal a neviděl jsem to. Já jsem taky nedělal, ale... Já taky nevím, tak kde se nějak dělá, tady dáš nějak... Čili takhle dovolí se bugne a nechodí, jo? Já nějak tak, ale nevím, co přesně dělá. Tak to je docela hustý. Na tebou. Já vidím. Hlava? Nice, pěkně. Tak to jsem zvědavej, to chci vidět. Jo, nemůžem, ale nemusím ji rozbít tu stěnu teďka. Nesmím ji rozbít, jo? Tak to je super. Tak to je hustý. Jinak, přátelé, tenhle bug využíváme v customce, jo? To je custom hra tohle. Vypadá, že ví, co dělá. Hej, on chce 1v1. Hoši, hrajte bez mě, jo? Já s ním jdu. No dobrý, já tam budu radši. Jo, no, takhle mi nevěříš, jo? No, věřím, ale prostě fandit, jistota je jistotka. No, budem fandit. Ani se mě nedotku, dák. Měl jsi dobrý skin? No, úplně vykovat budem. Tak jasný. Strašně mě to budem kazit. Podle mě jde pro karty. Ale já nevím, tady jsem ho viděl jít. Teď ho nevidím, takže už je půjde dole podle mě. Nějakej takovej prostě černý skin a nevím vůbec jakej. Tady jde dole. Jo, mě. Jo. Nahoře tady. 60. 60, dead. To byl kosáky. Pojďte, máte Elko? Nemám. Tak to je strašná škoda. All good. Kingos by mu dal. Jo, ten nedával jako, ten byl úplně vytrštolkoval ještě. Jdeme na ně? Moment. Je dole nebo? Jo, tady na kopci. Máme na ně lendou možná. Jo, a jo. Teď čau tam. To je jedno, tak je. Zničíme tam. Jo, to zničíme. Další tým byl za dvou tam.
Ode 3. 46. Ježiš, chudák. Rekvaj. Kde je? Baba. Nice, to jsou strašní chudáci, oni se chtěli na nás jenom podívat, jestli no. Jsou ve správném lobíčku. Jo. Prostě dostali úplně výkej. Tady. Jo, jedna trio, trio, trio. A tady další buši, nejdeme to. No, já jdu sem. Já pomé a ty. Oni se rozdělili, oni se rozdělili. No, pojďte. 120, jeden. Pojď Petko, tohohle rybáka. Jeden dead. 40. Níž pes možná, má kilo minus. Jdu za váma. Já mám to vůbec neumírá, ona bude Storm Surge. Pet. Hezky. To byl týmec toho, kterýho jsem pušnul. Jo, koze 3. To necháme ho. Půjdem do zóny padnout. Pojďte. Hlava dead. Krásně. Nice, pěkně. No, nebyla to hlava, bylo to tělo, ale dostal Storm Surge. Ty kráso. Podle mě lidi tady nevědí, co to je. Musíte dávat damage, jinak můžete na Storm Surge, přátelé. Tak takhle nabitý customky už jsme dlouho neměli. To jsem nečekal. Tady jdou auto za náma, on tancuje na mě. To bude zasekaný. Já už vidím, jo, já už to vidím, jak se pohybujou. Já bych možná co nejdřív do zóny. Můžeme někam sem, pojď mě, tady trošku. Okej, okay. Jako můžeme podle mě nad ně, oni si nějak neangažujou. Tak pome je, jo, pome je. Tak jim dáme, já dám hlavu, jo? Dobrý. No, to je naše místo, oni zjistili, že to jsme my. Tak prostě pednou chudáci, do bablu tam. Na open, já to jsem nechtěl vystřelit. Tady někdo puše, target. Jo, to bude Kuba i ten skin. Jo. Dead. Kuba, že musíme zabít, nebo dělat ten to. Ten je tady. Dostal 26. Oni jak jsou v tom boblu furt. Tam tančí. Noclay, chudák. A dostali. Jo, je Noclay. Tak jak pína, aby podnal týpek, nebo byste deadli před chvilkou? Ne, já jsem nedead. Nástěj tu je. Jsem slyšel, jak vzal plánek do ruky. Máte ho? Ne. Ty kráso. Hodíš mi pak medaj, mám jak nastakovat. Prosím. 120 krek. Nevím vůbec, co to bylo. Kluči, já pořádám. Hlava, hlava, kebab, promiň kebabe, ježiši mária. Dobrý, nepikujte to. Já dám fizz a půjdeme jenom jednou, dešneme až doletíme, tak půjdeme znovu. Nedávajte všechny deše ve vzduchu hnedka, jo? Okej. Okay. Jdu za váma, jdu jako poslední. Já mám dva deše, to bude stačit podle mě, ale. Okej. Já bych šel, pojďte za mnou, pojďte za mnou. Jdu. Jednou dešněte a počkejte až doletíte. A pak dešněte, skočte a dešněte znovu. Já na vás čekám potom tady. Já jdu co nejvíc, stavím když tak. Pohoda, pohoda. Vy dešněte třikrát, to si nabijem potom. Jo. Má vajty, 28 vajt. Půjdem po mostě, půjdem po mostě. Mám 5 chugwaveů, kdybyste chtěli. Tady a doprava dolů potom. A pojďte dešovat, to toho nesměrem. Jo. Kám 35 lidí, to se mi líbí. Nice. Berte matro. Jsem boxlej, jestli můžete. Jo. Extra matro tu je, jo? Jo. Pojďte za mnou, máte tu full tarvel, potřebuji pak matro. Jo. Jdu na den age farm, musíme dešema zase. A nejlíp, když jsme vzali teďka high. Jestli máte místo, můžu vám dát ty shockwavy. Místo se fem můžu asi. Tak já taky vemu místo míň. Tak já fiznu, pojďte všichni k sobě tady do rohu. A jo. To teda já shockwavenu. Do rohu? Můžu? Jo. Vyskočíme, ale. Já si úplně to chillu. Já mám high, já beru high. Jo, jsem high. Vzal jsem ho. Mají osadu, ale to je dobrý pohoda, tak ten je. Máme ten ho nebo ne? Jo. Letí křídla, Marita. Křídla má. Vlastně white, dead. Nice, výborně. Držte high jenom, držte high. Máme, nechte, ať každý máte aspoň jeden dech, kdyby nás podkopali. Já vám můžu dát, jestli chcete. Já mám potřebuji od někoho potom matro. Dávám. Máš petka na matro, navíc. Tady, a tady máš dech, já mám dva. Matro. Dej. Krekle, 60, ta super hrdinka. Všechny hardy, co máte, ježiši, ups. Všechny hardy, jestli máte ještě, ale tam máš. Máte 3 dešek. Hardy, tady máš 200 kamene. Tady to ty bych grifnul, možná. Jo, grifuj. To je triple. To bude možná ten Kubaj zas. Nice. Jako já nemám moc náboje, abych pravdu řekl. Tady trio. Ty musíme. Dám mě, no. Jde na kopec. Nice. Podkopávaj to, bacha. Okej. Okay. Pojďte víš. Jo. Back. Dejte mu ve vzduchu. A je to. Dostal. Set. Nice. Mám všechno. Pojďte sem, jenom buďte u mě, mám všechno matro. Okej, okay, good. To vyhrajem. Tady jsou bacha, musíme víš. Bacha na ty shockwave, no, hlavně.
Máte někdo fighty? 600. Nemám. Máme jenom. To loud heal náhodou. Jo. Pojďte být to jeden radši. Nebo já budu výš, vy běžte klidně dolů, já budu výš. Oni jsou níž, oni jsou níž. Jeden je dead. Můžeme však vejmout do boxu dolů možná. Nice, hoši! Tak to byla čistá práce. Tak to bylo úplně skvělý. A nikdo to nevybojoval, žádný trio, přátelé. Takže jedeme dál, vyhráli jsme my vám to nedáme zadarmo. Kluci vybojovali můj merch, ale vy stále můžete soutěžit o tady tu myšku od SteelSeries a podložku od SteelSeries. Takže jedeme dál. Ještě tam někdo. Jo, já tam jdu. Já tam jdu taky. Můžeme dát barely hnedka u mě. No. Znova jsem kreknul. Strašně. Já nemám zbraně. Jenom kláfranta. Půjde barele, můžem? Já si... Tak to je end, já jsem... Dejte si sami, jo? Pojď Petka. Paš míňo. Paš zbraně na mě navíc. Já mám... Ty vole. Nevadí. To o mě dodělává, jo? Já vydržím dlouho, já jsem si dal zrovna banán. Good job. Paš míňa. Dead. Dík. Pošvěda, má tady zase, no tady. Krechu, mě? Na 100? Nevidím. 60 light? Mám jedno. Na 100? Ty krásol, já mám jedno. Dead? Nevím kde je ten. Na 100 jeden. Nějak chvíli nebo něco? Máme face. Nemám nic. Jsou tu dva, můžu pomoct. Krekli? Jo, nice. Krekli. Jdu tam. Čekujem. No, jeden. Nice, a druhej ve vodě. Druhý byl docela dobrý. Jo, dobře. Jumpuju ho. OK. Dostal. To je prostě klasický stream sniper, ten si nic jiného nezaslouží. Přátelé, pokud je tam nevíte, jak kosák je, prostě ten je na to zvyklý, jo? My si děláme srandu sami ze sebe navzájem. Já bych mu jinak nikdy nedal, jo? Já ho mám rád. Jo, tady u mě. Dám MPčka, jo? Bylo? To je jedno? 20 white? 40 white ve vzduchu. Dead? Bacha, jo? Nadletěl. 116? To bude možná pajkut. Ne. Jo, my jsme strašní hadi, chudák. Dostal záda. 116, krek, ten zádech. Zára, tady farmář, pojďme na něj skočit, ne možná. Vypadá to zase jako solo. Jo, ten je od teammate. Snipe tady. 116, nemáš shieldy, růžovej. Dead, jdu zpátky. Knock, oni ho rebootli. Ne, to jsem nechtěl. A tady je hodně lidí. Je to staklý, je tady, no, jo. To se mi líbí. Nemá shieldy, yellow. Česká. Nice, pěkně. Alkan junior. Je krásno, jste borci, to jsou strašní střelci tady. Tady, vzadu, na lootu. Česká kre, můžeme ho jít. Nemá shieldy, jo, nemá shieldy. Nice. Je na střeše? Jo, já na ně skáču. Tak já jdu taky zprava. Já nemám dash, jo. Pohoda, ne, blonde. Pojďme tady ty, ne? A jo, pojď, jo. Tady bacha, nás tam buší, myslím. Je to zase UFN skin, jo? Unreal Engine. Pojď back. Jo, jsou dobrý. Nahodím 116. Buše, co v tom buši furt? Jo, jsou. Já bych šel možná pryč. Jsou dobrý. Oh, dostal jsem snipe zprava. Tady letí. 116. Pěkně. Nevadí. Pojďme na close klidně. Ne, všechno, marad. No, nice. Já pro něj jdu. Parádu. No, okay, pí u mě. Chilluješ? Ano, chillu, ale nechoď tam. Jako já vidím nohy. Jako, dej mi. Hituji ho. Hituji, minus 60. Všechny crack. Dead? Tak. Dead? Ne, chilluji, tak klidně, pojďte. Demerka zlatý, vždycky. Ty krásno, mě to tak trošku škublo. Úplně nahoru můžeme tam někdo. Jo, necháme. To je super. Buši jsou tam. Jo, tak budem dole. Já jsem viděl před už. Tak VMPčko, jestli máte shockwave. Mám shockwave, chceš, že? Já musím. Tak na. OK, tak já jdu. Mám povnout fizz? Máme dash, když tak. Já mám když tak dash. Tak bacháť okay. Na shockwave. Tak počkej, jo. Jo. Dostale. Bajte dostale. Nevidím, to byl jeden, ne? Co šel projít jeden asi. Hej, můžeme pak jít hrát barák možná, to bylo chtějiští. Hezky, to bylo solo, chudák. Napravo těch, hej, nechceme grief, může dáme spray? Záda. Jo. Já tam půjdu podívat. Počkej, pojďte tam. Nešádám MPčka, když tak na auto. Jsou tu. Za 100. Tu zpátky do bunkru.
Jeden knock. Pojď do bunkru, baha, ti nenajdu zad. Nemám dashe, no, žádný. Já taky už ne. Teď dám medaily, já tu máte. Mám tady. 120. Jedu, jedu. 120, crack. Ta Lady Gaga má... Hej, máte shockwave, vidí, kdo? Ne, jo, dva, na jeden. Tady máš, já mám dva. Tady, Petka, vyhodí. Tady. Petka, něco vyhodí, že jenom shockwave. Dead. Face, nebo nevím, no. Tak vyhoď face. Půjdem každý přes svůj shockwave. Jo, dešema se srovná. Jo, dej mi dash, prosím, já nemám. Já se Petka mám. Může, možná pěšky. Jo. Dostal jsem hlavu od Kubajze, tak jsme to teď vrátili hezky kluci, z minulý hry. Dostal jsem strašně, no. Já nevím, mě prostě targetí, no. To je nevýhoda hrát se mnou customky. Počkej. Kam jede blázen, dobrý. A on ti ani nenabídne, jo? Tak to je had agresivní. A ještě ti zatroubí. Tak to ne. Máš nevýhodu, že prostě všichni tě vidějí na streamu teď. To ještě vědeš přece. Pak já se třechy možná mají úhel nebo. Hezky. Máj, pomohli. Tak to je pomohli dobrý. Strašně, ale... Mě nedá vchodit se. Ty tě nejspíš pušnou, no, do toho bunkru. Lidi je fokusují. No, teda, pojď. Těba byl stál. To nevyhrál, ale. Cože? Oni to nevyhrajou. Nebo? Kdo vyhrál? Kubajs. Nice, velší. Dobrá práce. V buildech jste byli druhý, v zero buildech první. Hezky jsme si to tradili. Good job. OK, počkej, kdo to byl? Kubaj, Spike, Kuč a Kebab. Good borci, vyhráváte třikrát tady tu podložku a třikrát tady tu myšku. Gratulace. 39 killů jste měli dohromady, tak jste dobrý blázinci.